Tak na tuto výstavu jsem začala malovat obrazy vlastně loni. Když začal lockdown, tak všichni začali mít strašný strach z viru a tak všichni byli takový vyděšení, tak jsem si říkala, abych nepodlehla nějakému strachu a panice, tak jsem začala malovat takové jako barevnější obrazy, než je zvyklé u mě. A začala jsem malovat takový velikánský obraz, aby mě dlouho vydržel, který vlastně je složený ze 4 menších obrazů. Jmenuje se to Nepravděpodobný podvečer. Je takový surrealisticko-poetický, takový jako modré rybičky plavou ve větvích stromů a tak, takový jako nepravděpodobný. Většinou mívám v březnu nějakou výstavu ke svým narozeninám, vždycky si domluvím nějakou výstavu, tak celý únor, který je pro mě i normálně takový depresivní, tak celý únor vždycky něco honem maluju na nějakou výstavu, dodělávám něco a dodělávám pozvánky a katalogy a jsou vždycky prostě zaměstnaná něčím hodně. A tak tentokrát žádná výstava v lockdownu, tak jsem si vymyslela ten velký obraz a fakt to pomohlo. Pomohlo to hodně i těm děvčatům, které ke mně chodili malovat přes lockdown, protože byly zdravotnice, některé sestřičky, některé studentky zdravotnické školy, některé pečovatelky v domově důchodců, tak dodávali mi prostě takovou dobrou náladu ještě tyhle moje žačky. Dáša je jedna z mých žaček, takových, oni vlastně nepotřebují nic se učit, oni potřebují vždycky jenom tak dodat kuráž. Většinou mají ty moje žačky strach z bílé plochy. Vždycky to musíme nějak začmrkat. Strašně se mě smějou vždycky. Jak mám začít? Řeknu, to se vezme hnědá, tak oni už mě znají, tak vždycky tak to vezmeme hnědou. Vždycky se toho trošku děsí, že třeba chcou malovat něco bílého a já vždycky vezmu hnědou. To, ze začátku jim to bylo nepochopitelné, ale teď už to pochopili, že bílá je nejhezčí na tmavé, ne na bílé. Tania se snaží mě motivovat k malování. Já jsem vždycky trochu malovala, ale teda s Táňou je to takové živočišnější a dokonce se mi podaří někdy ten obraz dokončit. A Táňa je hrozně rychlá. Já než o tom začnu mluvit, tak ona už má půl obrazu hotového. Ale doporučuji, aby teda, promiň, fakt jako, když si má někdo nějaké problémy psychického rázu, tak přijď sem a Táňa má prostě entuziasmus na 18 roku. Hned je zapomeneš. No, zapomeneš všechno. Karel mě pomáhá na menší obrázky, které potřebují rámy, tak mě z palůbek nařeže rámy, já si je potom barevně pojednám a některým děvčatům se to líbí, tak taky chtějí od něho rámy, takže má furt co dělat. Tak výstava se jmenuje Barevná výstava, protože vlastně všechny ty obrazy jsou barevné. Například na podzim jsem měla výstavu v zámku ve Zlíně a ta byla hodně nebarevná, taková dost i smutná. Celé to bylo hnědé, maximálně tam byly takové rudé akcenty. A teďka jsem udělala opravdu barevné ty obrazy, proto se to jmenuje Barevná výstava. Všechno je to takové jako přírodní motivy a takové jako taková trošku nepravděpodobná poezie, takové to jako není to moc reálné. Někdo říká, že čeká na inspiraci, tak to já bych se teda nečekala, já prostě začnu malovat, nevím co, začnu tam nějaké prostě barvy dávat a najednou to tam uvidím a začnu to malovat. V tom, jak se obrazy malujou, nebo jak mě to napadne, nebo co tím chtěl básník říci, tak o tom se jako dost špatně mluví. Nejradši budu, když se přijdete na ty obrazy podívat a sami je ohodnotíte, takže vás zvu, přijďte se podívat a třeba pookřejete.